Taky v polovině července pro vás Jindřichohradecká televize zpracovala všechno, co se děje ve městě na 15. poledníku. Dobrý den. Bývalá kotelna a nynější sklad domů dětí za sportovní halou patří opět městu. Odkoupení od Jihočeského kraje za cirka 1 000 000 korun odhlasovali zastupitelé na svém posledním setkání. Jednání ale neprobíhala vůbec hladce. Za milionovou stavbou totiž stojí další závazky města vůči domu dětí, který se chystal kotelnu přestavět. Dokonce k tomu měl už zajištěnou 14-milionovou dotaci. Zázemí, které tady po odkoupení objektu městem už logicky nevznikne, má radnice domu dětí kompenzovat. Bývalá kotelna za sportovní halou nebyla jako jediná v centru městských sportovišť v majetku Jindřichova Hradce. Radnice ji totiž před 13 roky prodala kraji a užívat ji začal místní dům dětí jako sklad techniky. Pro chystanou rekonstrukci celého sportovního areálu ale město objekt potřebovalo zpátky. S tím kraj problém neměl. Ohledně odkupu za původní cenu se přes výhrady některých zastupitelů odhlasoval podpis smlouvy na posledním zasedání zastupitelstva. Když začala diskuze o plánované rekonstrukci, revitalizaci, plánované budoucího rozvoje Tyršova stadionu, Tyršova areálu, tak když jsme koukali na tu mapičku, kde máme nějaké možnosti rozvoje těch objektů, těch sportovních haly a podobně, tak tam to místečko na nás svítilo jasně žlutou barvou, že není v majetku města. Tak jsme započali jednání s Jihočeským krajem o možnosti zpětného prodeje zpátky do majetku města. Převod bývalé kotelny městu za původní kupní cenu je ale palčivý. Hlavně v tom, že dům dětí měl s objektem své vlastní plány. Dokonce už získal 14-milionovou dotaci z integrovaného operačního programu na zvelebení místa. Když se ale kraj jako zřizovatel domů dětí s městem dohodnul na zpětném odkupu, všechny plány, stejně jako získané peníze, vzali za své. Tedy musel Jihočeský kraj se této dotace vzdát. A samozřejmě, že chtěl jakési záruky po městě Jindřichův Hradec, že v případě, když ten objekt zpátky prodá městu, tak se prostě nezapomene ve smyslu nabízených prostor pro dům dětí a mládeže. Já si myslím, že zde je nějaká gentlemanská dohoda mezi městem a krajem, kde uděláme maximum možného, abychom zabezpečili vhodné prostory pro činnost DDM. Podmínky, které město s krajem ohledně zpětného odkupu kotelny sjednali, mají podle některých zastupitelů svoje mezery. Před hlasováním na ně upozornil třeba Ondřej Pumpr. Tady v té smlouvě, kterou jsme tady dneska měli, není stanovený vůbec žádný datum, kdy dům dětí a mládeže by měl mít to, co chce, mít zbudováno od nás. Ono se může stát, že to nebude mít nikdy, ale může to být taky třeba za 10 let. Vemte si situaci, že jste žadatel, máte přislíbenou nějakou dotaci, evidentně na to je hotový projekt a vy počítáte s tím, že něco, co vám někdo slíbil, budete mít v horizontu třeba 2, 3, 5 let hotový. A teďka přijde někdo, kdo se do toho nabourá a řekne, jo, my to možná uděláme, ale není stanovený datum. Bude to za 10, za 15 let, bude to vůbec? To si myslím, že jako není ani slušný od nás jako města, jako zastupitelů vůči tomu domu dětí a mládeže, to je můj názor. Příslib města zbudovat domu dětí a mládeže zázemí, které chtěl kraj za dotační peníze původně realizovat v areálu kotelny, počítá s využitím zimního stadionu. Ten totiž chce město výhledově rozšířit tak, aby domu dětí nahradil opuštěnou kotelnu, a to včetně plánů, které kraj s kotelnou měl. To ale vadí hned několika městským zastupitelům. My se vlastně zavazujeme tím, že ten objekt koupíme, takže vybudujeme něco pro dům dětí a mládeže. Ale to něco, to znamená to zázemí, které tam je v té smlouvě vymíněné, to znamená ty taneční sály, sklad a tak dále, tak by mělo být v novém zimním stadionu, v tom plášti, v tom opláštění. Jenže my dneska nevíme, jestli vůbec ten zimní stadion bude stát a v jaké bude podobě. A to je podle mě zásadní problém. Já jsem tady upozorňoval na ty nejasnosti v té smlouvě, která je postavená takovým způsobem, že v podstatě město se zavazuje, že bude navěky zabezpečovat
pro činnost této krajské organizace svoje prostředky nebo prostory formou výpůjčky, tak jak je to uvedeno v té bodě 6 návrhu smlouvy. Myslím si, že ta smlouva je připravená špatně. Zavazujeme se k něčemu, co vlastně za prvý vůbec neprošlo zastupitelstvem, co nevíme, jak dopadne, protože nebyly vypořádány připomínky sportovních klubů na podobu té nové haly, nebyly vypořádány připomínky veřejnosti a nesešla se k tomu ještě pracovní skupina. To znamená, my vůbec nevíme dnes, jak bude vypadat vlastně ten projekt té revitalizace toho Tršova areálu a tím pádem se zavazujeme k něčemu, co vlastně jako nemůžeme slíbit. Já bych byl samozřejmě pro v momentě, kdyby sem pan místostarosta Staněk nebo někdo z města přišel a řekl, pokud to nebude na Tršově stadionu nebo areálu Tršova stadionu, tak máme připravenou jinou alternativu. Ale to tady nikdo neřekl. Pokud by k plánované rekonstrukci Tršova stadionu nakonec vůbec nedošlo a zimní stadion by domu dětí a mládeže nemohl posloužit tak, jak je to zatím přislíbeno, má město čas hledat jiné alternativy. Ve smlouvě o zpětném odkupu kotelny totiž stojí, že město domu dětí náhradu za objekt zajistí. Nepíše se už ale dokdy tak radnice musí učinit. Ať už ale budoucí zázemí, o které dům dětí s kotelnou přichází, vznikne kdekoliv a kdykoliv, neznamená to, že by město bylo k vystěhování odkupované kotelny lhostejné. Než se kotelna zbourá, bude jí dům dětí dál využívat jako sklad a než město domu dětí nabídne adekvátní náhrady se vším, co se původně mělo v kotelně budovat, nabídne alespoň alternativu ke stávajícímu uskladňování věcí. Nabízíme domu dětí a mládeže na nějakou přechodnou dobu prostory, kde vlastně oni měli skladovány ty věci na tábory, lodě a podobně, takže to samozřejmě jsme jim nabídli možnost, že jim nabídneme vhodné prostory k těmto účelům. Kde by to mohlo být? Nabízí se více možností, ale asi nejvhodnější prostor je bývalé sklady civilní obrany, to je směrem, jak se jde na Otín. O odkupu pozemku kotelny zpátky do majetku města rozhodovalo na červnovém zastupitelstvu 25 přítomných zastupitelů. 21 z nich pro odkup za původní kupní cenu 1 050 000 včetně daně ruku zvedlo. Zdrželi se 4 zastupitelé. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. 30 rodinných a řadových domů chce v lokalitě Jakubská vystavit soukromý investor. Celý projekt je teď v pohybu a firma si už zažádala o vyjádření rady Jindřichova Hradce k záměru zbudování nové infrastruktury. Město ale na celém projektu vidí problém třeba v dopravní přístupnosti. 30 nových domů výhledově dost možná vznikne v lokalitě Jakubská, alespoň takovou má vizi společnost s ručením omezením Storea. Soukromý investor z Jindřichova Hradce požádal městskou radu o vyjádření k záměru zbudování infrastruktury a to celkem pro 22 stavebních parcel pro rodinné domy a dalších 13 pozemků, na kterých by měly vyrůst řadovky. Dopravní napojení investor plánuje z Jakubské ulice, což by si mimo jiné vyžádalo pokácení 11 dubů, které tady rostou na pozemku města. Celý projekt teď čeká na územní rozhodnutí a rada města si od investora vyžádala studii o dopravní obslužnosti místa, kde by se v budoucnu mohlo začít stavět. Zatím totiž celému nápadu chybí jiný než hlavní příjezd na Nežárecké předměstí a pokud se problém s alternativním přístupem do lokality nevyřeší, nemůže se tady alespoň podle odhadu radničního architekta zatím stavět vůbec nic. Revitalizace Bezděkovského rybníka je v plném proudu. Za více než 4,75 milionu korun se polikenská vodní plocha dočká odbahnění. Hlavní práce se ale už soustředí na stěny nádrže, nutně už totiž potřebovali opravit. Na místo vodní hladiny stroje a dělníci. Na čilý stavební ruch u rybníka Bezděkov jsou hlavně obyvatelé místní části Políkno už zvyklí. V plném proudu tady běží práce jednak přímo ve vodní nádrži, ale taky v bezprostředním okolí rybníka. Nejzásadnější problém, který tady u toho rybníku byl, tak byly vlastně ty hráze nebo řekněme ty stěny toho rybníku, kdy vlastně z jedné strany docházelo k borcení, takže tam byly i nějaké provizorní výstuže, čili jsme vlastně přistoupili k té celkové rekonstrukci. Práce se točí hlavně kolem zpevnění rybničních stěn, aby už nedocházelo k jejich další deformaci. Investiční akce ale počítá s komplexní revitalizací, takže nezůstane jenom u toho.
Součástí tady toho projektu je i výstavba bezpečnostního přelivu, výměna výpustního zařízení, samozřejmě odbahnění rybníků a bude probíhat i úprava okolí kolem tady té vodní nádrže. Pracovat se na rybníce začalo už letos v dubnu, zatím všechno běží podle plánu. Najatá firma tady svoji práci dokončí nejpozději k 15. listopadu. Jako generální dodavatel byla vysoutěžena firma Aqua Eco z Velkého Meziříčí a co se týká nákladů, tak se pohybujeme na částce 4 miliony 800 tisíc, včetně daně z přidané hodnoty. A ještě bych tady podotknul, že se nám podařilo získat dotaci od ministerstva zemědělství, která může činit maximálně 2 miliony korun. Bezděkovský rybník má rozlohu něco přes půl hektaru. Jakmile se do něj vrátí voda, začne znovu sloužit rybochovným účelům. Spolík na Ondřej Alexandr, Kronika. Turisty do Jindřichova Hradce přivádí také putování Českou Kanadou. Zrovna tak se jmenuje propagace celé oblasti, cílená hlavně na rodiny s malými dětmi. Průvodce zve návštěvníky ke všemu z našeho regionu, co přes léto stojí za to zažít. Město nad Vajgarem přispívá hned několika atraktivitami. Turistická sezona je v plném proudu a připravené je na ní taky infocentrum v Jindřichově Hradci. Protože tu dobře ví, že hlavní proud návštěvníků tvoří rodiny s malými dětmi, mají pracovnice Ička nachystaného hravého průvodce prázdninovými zážitky. A to nejenom přímo v našem městě, ale i v blízkém okolí. Město Jindřichův Hradec je součástí destinačního managementu Česká Kanada zapsaného spolku a samozřejmě, že i město Jindřichův Hradec je tudíž součástí turistické oblasti Česká Kanada a jsme velice rádi, že jsme i v letošním roce zapojeni do projektu, který je zaměřen na rodiny s dětmi, je to putování Českou Kanadou. Úplně stejně se jmenuje i průvodce, který pro turisty shrnuje to nejlepší z našeho regionu. Zajímavá místa jsou vybraná tak, že lze většinu z nich navštívit i během kratší dovolené. Jsou to všechno místa, která jsou spojena s našimi partnery, takže v Jindřichově Hradci bych jmenovala například náš plavecký bazén a akvapark nebo úzkokolejku, ale je to i spousta zajímavých míst v rámci celé turistické oblasti. Kromě nás samozřejmě veškeré informace i průvodce si mohou návštěvníci regionu vyzvednout na všech 4 informačních centrech, která se v naší turistické oblasti Česká Kanada nachází. Jsou to Jindřichův Hradec, Slavonice, Dačice a Nová Bystřice. Hravý průvodce pro kluky a holky zve na dohromady 12 zajímavých míst. Mezi nejpopulárnější naše objekty a partnery patří zoologická zahrada na Hrádečku, potom samozřejmě je to další koupaliště a to v Dačicích a mnoho dalších objektů. Mezi top zážitkové věci je určitě jízda Jindřichrodeckou úzkokolejkou. Z návštěvy každého stanoviště v průvodci můžou malí turisté získat razítko. Čím víc jich se sbírají, tím lepší odměny za ně na kterémkoliv infocentru v České Kanadě dostanou. Ceny jsou hlavně praktické a malým cestovatelům ulehčí výlety. Jde třeba o kšiltovky, batohy anebo nejrůznější hry na cesty. Letos už se nám vrátilo několik rodin právě, takže jsme dávali i ty nejvyšší jakoby možné odměny za nazbíraný maximální počet těch razítek, takže to nám přišlo úžasný, že rodina, která tady tráví týden, tak opravdu objede v rámci turistické oblasti celou Českou Kanadu a navštíví všechny ty partnery, kteří s námi společně na tomto projektu jsou zainteresováni a spolupracují. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Děti ze sociálně znevýhodněných rodin se taky v letošním roce dočkají táborových zážitků. Už za necelý měsíc pro ně radniční odbor sociálních věcí zorganizuje nejedno letní dobrodružství. S financováním i letos pomůže Jihočeský kraj. Táborová dobrodružství se řada rodin pro svoje ratolesti nemůže dovolit z důvodu nedostatku peněz. V Jindřichově Hradci se ale myslí taky na děti z nízkopříjmového prostředí. Pro ně radnice pořádá letní tábor pravidelně každé léto už od roku 2003. I letos si tak 30 malých táborníků udělá pěknou letní vzpomínku na areál turistické základny v Dolním Radíkově a to už v druhé polovině srpna. Program rekreačního tábora je tady navíc vždycky složený tak, aby působil jako prevence vůči rizikovému chování dětí. Do Radíkova tak pravidelně jezdí třeba zástupci vojáků nebo policie s připravenými zážitky a ruku k dílu kromě radničního odboru sociálních věcí přidává i Dům dětí a mládeže v Jindřichově Hradci a nebo dobrovolníci z řad studentů středních a vysokých škol. Na pořádání tábora pro děti ze sociálně znevýhodněného prostředí přispěje Jihočeský kraj a to částkou 69 tisíc. Ostatní náklady půjdou z města
rybářské kasy. 11 dnů na táboře pro děti vyjde ze vším všady na 175 tisíc korun. A pojďme už na pozvánky. V druhé půlce června pohostí park pod gymnáziem promítání filmu Pod širým nebem. Kulturní dům Střelnice totiž do našeho města pozval kinematograf Bratří Čedíků. Dovolte mi, abych vás jménem Kulturního domu Střelnice pozval ve dnech 19. až 22. července do parku pod gymnáziem, kde opět po roce přijede kinematograf Bratří Čedíků. Přiveze sebou 4 filmy, které vždy budeme promítat od 9:30 hodiny večerní. V pondělí 19. července se bude promítat hudební film Meky, v úterý 20. července úspěšná komedie Tři bobule, ve středu 21. července film Havel a sérii promítání filmu Pod širým nebem zakončí ve čtvrtek film pro děti Mlsné medvědí příběhy. Vstupné na projekce je dobrovolné, výtěžek tradičně putuje na konto bariéry. Více informací najdete na plakátech a na www.kultura.jh.cz. Dům gobelínů, kulturních tradic a řemesel chystá další tvoření pro děti i dospělé. K odpolední plnému aktivit zve každého už pátek. Velmi ráda bych pozvala všechny návštěvníky do Domu gobelínů v pátek 23. července, kde si budou moci vyzkoušet jak děti, tak kreativní dospělí tvoření a všichni, kdo navštíví Dům gobelínů v době od 13 do 18 hodin, si budou moci vyzkoušet nejen tkaní na kolíkových stávcích, ale i tvoření z papíru a poslední dobou velmi oblíbené malování na kamínky. Akce je již tradiční, Dům gobelínů ji připravuje každý měsíc a všichni malí návštěvníci obdrží malý dárek. A taky mám pro vás tip na jeden koncert. Vystoupení chystané na konci července osloví hlavně folkaře. Právě tenhle žánr bude totiž znít Muzeem fotografie a moderních obrazových médií. Ráda bych pozvala na letní koncert skupiny Spolektiv, který se uskuteční 28. července od 19 hodin v atriu Muzea fotografie a moderních obrazových médií. Jedná se o koncert české folkové a multižánrové kapely se zřetelným autorským rukopisem. Předprodej vstupenek probíhá v pokladně KD Střelnice a také na www.kultura.jh.cz. Svoje umělecké instalace vytváří Patrik Proško vždycky na míru konkrétního místa. Ve stejném duchu vznikla i expozice v křížové chodbě kláštera minoritů a v přilehlém kostele svatého Jana Křtitele. Výstavě rozmístěných soch, fotografií a třeba i starého nábytku jednoznačně vévodí trojrozměrný portrét betlemářského tvůrce Tomáše Krýzy. Trojrozměrné umění, které si pohrává s lidským vnímáním. I tak jde popsat takzvaná anamorfní tvorba, která se do konečné smysluplné podoby poskládá v očích pozorovatele teprve tehdy, když se na dílo podívá ze správného úhlu. Přesně takhle vzniknul portrét Tomáše Krýzy v barokní kapli Muzea Jindřichohradecka. Tvář slavného hradeckého řezbáře je poskládána z neskutečného počtu 2000 různých předmětů tak, jak je do portrétu zapracoval umělec Patrik Proško. Před rokem jsem dostal nabídku tady z muzea vlastně na vytvoření jako anamorfního portrétu Tomáše Krýzy, který vlastně vytvořil jako největší betlem na světě, vlastně z různých věcí a ještě je pohyblivý celý. A ten portrét je udělaný jeho jako vlastně taky ze starých věcí a je udělaný jako taková kutilská dílna, ve který on se vlastně jako zobrazuje skrze ty věci. Takže vy, když zaujmete určitý úhel pohledu, tak vidíte ten jeho portrét. Pokud si stoupnete z druhé strany nebo z jiných úhlů pohledu, tak vidíte nesmyslnou hromadu věcí. Spolu s portrétem Tomáše Krýzy ovládlo umění Patrika Proška celý prostor křížové chodby a přilehlého svatojánského kostela. Expozice nazvaná Hits et Nuns nebo Tady a teď představuje svébytnou kompozici autorových soch, fotek, ale i instalací, do kterých umělec zakomponoval taky starožitnosti z muzejních sbírek. Patrik patří mezi významné současné tvůrce české umělecké scény i tím, že vlastně kombinuje nejenom
materiály, nepropojuje přírodní s nepřírodním, s umělým, a tak také vytváří i takzvané anamorfní obrazy, takže ten jeho rozptyl je velmi široký. Tvorbu Patrika Proška zastupuje třeba pohyblivá železná socha na rajském dvoře kláštera. Kolem ní se doslova točí zbytek expozice, například černobílé plastiky z plechů a polystyrénu, které prorůstají soukenickou kaplí anebo kostelní kazatelnou. Ona je to vlastně práce, která je velmi variabilní a už je vlastně vystavovaná po třetí na různých jako místech. Jo. Takže ona vždycky přijímá vlastně tvar toho daného místa. A tady je taky jako by nainstalovaná konkrétně na tamto místě, v této sestavě. Z určitých důvodů taky záleží na úhlu pohledu, kdy vy, jako vy vlastně stojíte před jejím, když přijdete jako z toho hlavního vchodu. Takže co vidíte v pozadí, jaký malby jsou na stěnách, to vlastně se propojuje s tou plastikou a taky vám zatarasí cestu. Takže vy vlastně nemůžete projít tou křížovou chodbou tak, jak by člověk mohl kolem dokola. Sochy tak nutí návštěvníka putovat výstavou v daném směru, jako by si měl projít předem připravený příběh. Na prohlédnutí tu v přesném sledu čekají Proškovy fotky z Evropy a Asie, zapracované do expozice společně s nástěnými malbami kostela a s řadou starožitností z muzejních depozitářů. Všechno autor provázal třeba ještě se hrou se světly a stíny z připravených lamp. Instalace rozmístěné po křížové chodbě mají v očích Patrika Proška svůj přesný význam. Znázorňují třeba metaforu lidského života anebo téma víry a boží trojjedinosti. Tady je vlastně polystyrenová hlava unifikovaná, která je nasvícená a vytváří nějaký stín, který se vlastně jako rozprostírá do těch staveb tady. Pak je tady nasvícený ten Ježíš jako ústřední motiv a pak je tady vlastně nějaká jako moje práce pietního charakteru, která je vlastně na to téma té víry jako taky. Takže jsou tady nějaký tři jako modely. Patrik Proško patří k umělcům světové úrovně. Na svém kontě má přes 70 projektů a instalací, které vytvářel na míru konkrétních galerií a dalších míst v dohromady 24 státech světa. Jindřichohradecká expozice Hits et Nuns zůstane v minorickém klášteře k prohlédnutí až do 6. ledna. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Jindřichohradecký lev má už pevně stanovený termín. V pořadí druhý ročník extrémního překážkového závodu se z důvodu koronaviru musel minulém roce odložit. Organizátoři ale nepřestali pracovat na náhradě. Trasa se třemi desítkami nejrůznějších překážek se tak na vojenském cvičišti otevře na začátku září. Přes léto běží registrace závodníků. Plazení ve vodě pod osnatým drátem, ale třeba ještě střelba anebo přenášení pytlů. To je jenom výběr z výzev, které v prvním ročníku čekaly na účastníky Jindřichohradeckého lova. Extrémní překážkový závod se teď připravuje po druhé. Areál vojenského cvičiště v Jindřichově Hradci Událost pohostí 4. září. V letošním roce máme přihlášeno něco málo přes 200 závodníků už. Registrace běží necelý měsíc. Ten první ročník byl poměrně úspěšný, zúčastnilo se více než 300 závodníků. Na druhý ročník, který byl plánovaný na rok 2020, bylo přihlášeno až 650 závodníků. Bohužel se ho teda z důvodu covidu nepodařilo uskutečnit, tak doufáme, že v letošním roce se ta kapacita alespoň přiblíží. Registrace závodníků běží až do 28. srpna na webu závodu www.jhlev.cz. K účasti tentokrát láká kromě nejširší veřejnosti nově taky profíky. Novinkou letošního ročníku je vytvoření vojenské kategorie. To znamená, že profesionální vojáci poběží stejný závod jako všichni ostatní závodníci, nicméně budou hodnoceni ve svojí vlastní kategorii a vyhlašování. Pro ostatní závodníky je to možnost, jak porovnat svůj čas s profesionálními vojáky. Připravovaná trať bude mít letos něco přes 5 kilometrů a běžci na ní budou muset pokořit více než 30 překážek. Určitě se závodníci mohou těšit na takové klasické překážky, které se na takovýchto závodech objevují, ať už je to plazení pod osnatým drátem, které je u nás nebo bylo trochu specifické. Pak se mohou těšit na různé druhy ručkování, šplhání,
Máme připravenou i nějakou novinku, která je zcela z naší produkce, ale tu bych ještě nechtěl prozrazovat. Dohromady se v tuhle chvíli dává taky program pro diváky. Třeba o muziku se postará DJ a moderátor Lukáš Pohůnek, který bude taky celým závodem provázet. Pro diváky máme připravený doprovodný program, kde mimo jiné se mohou těšit na výstavu vojenské techniky a zbraní nebo na stan přežití a mnoho dalšího. Za organizací závodu stojí jako v prvním ročníku před 2 lety fakulta managementu společně se 44. lehkým motorizovaným praporem. Přispívá taky město a celý průběh sportovní akce stojí velkou měrou i na dobrovolnících, kteří se v případě zájmu mohou organizátorům pořád ještě hlásit. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Zpravodajský magazín končí. Díky, že se díváte, a v pátek opět nezapomeňte sledovat nejnovější vysílání naší Jindřichohradské televize.